Vítkovici do Rožnova pod Radhoštěm. Urychleně přestupujte na první nástupiště. Jedeme za chvilku. Tetičko, jedem. Odjezd! Zapomněli jsme vagón! Curik, pojď zpátky! Dobrá. Odjezd! Osobo nešťastná, co tu děláte, když jsme vás mohli přejet. Jedete do Rožnova? Jedeme, jeli. No, tak vezmete mě sebou, můžu? No vezmem, no, ale co to nesete? Valašské tance z Rožnova Sokolí a oni je právě v muzeu hrozně potřebují. Ukažte. No fakt. Aj z CD, aj z DVD s tancama. No tak, tak hrozně jedem. Spěchám, prosím vás, vezmete mě teda sebou? Vezmem, no nastupte si, jedem. Díky. Odjezd. Hlavní nádraží, cestující, kteří jdete do muzea tam, kteří nejdete do muzea tam. Pojďme. No a my vám přejeme hezký podvečer. Začátek je v podstatě, jako bychom vystoupili z knížky, kterou jsme vám tak letmo a rychle ukázali. My jsme vám totiž touhle malou scénkou na úvod poodhalili, co vás dnes čeká a o co v dnešním podvečerním pořadu půjde. O knížku s názvem Valašské tance z Rožnova a okolí. Jak ta knížka vypadá, to jste viděli před chvilinkou, uvidíte to na závěr a také si ji samozřejmě, kdo budete chtít, budete moci po skončení pořadu koupit. A vězte, že jak název napovídá Valašské tance z Rožnova a okolí, tak se jedná o sbírku nebo spíše seznam valašských tanců, které se tancují tady u nás, na Rožnovsku. Ta knížka obsahuje více než 150 popisů tanců a jejich variant a součástí jsou, jak už říkal průvodčí, dvě DVDčka s více než 3hodinovým videozáznamem základních tanců. No a dalším bonusem je pak CDčko s hudebním doprovodem k jednotlivým tancům. No a jestli se ptáte, jak tahle publikace vznikla, tak vězte, že to bylo na popud tady přítomné primášky muziky Radhoště Katky Niklové. Na její popud se sešli zástupci rožnovských souborů Javořina, Radhošť a Soláň a dohodli se, že aktuálně nastal a nazral čas k tomu, aby byly zachyceny valašské tance nejen v současné podobě, ale také, dokud jsou ještě mezi námi pamětníci, tak aby byly zaznamenány v té původní zapsané podobě. No a tak členové souboru jezdili poslouchat přednášky, učili se, jak bylo zapsáno, no a postupně využívali znalosti a zachycovali jednotlivé podklady od všech pamětníků. Knížka tak navazuje na sbírku tanců od Zdenky Jelínkové a vychází z ní a doplňují další varianty a další tance od jiných zapisovatelů, například od Věry Kovářů, Arnošta Kubeši, Miloše Kulišťáka, Václava Bradáče a dalších. No a my vás teď touhle knížkou provedeme. A i vy, kteří si myslíte, že dobře znáte naše valašské tance, tak vězte, že budete hodně překvapeni, co autoři objevili a co všechno je zapsáno.
V knižce jsou popsány základní verze tanců, tak jak byly zachyceny. A projevištní provedení pak bývají různými choreografy v jednotlivých souborech upravovány. My vám dnes večer nabídneme vždy základní zapsanou verzi daného tance, no a poté to, jak s tím tancem pracuje soubor, tedy jak ho zapracoval do svých choreografií. Začneme známým tancem Bystřickým, který někdo zná jako Až do Jičína, no a pak bude následovat tanec Špaček. Dobrou zábavu. Až do Jičína, až do Jičína, vede úzká pěšina. Až do Jičína, až do Jičína, vede úzká pěšina. Koní, koní, moja milá, má panenka Rostomíla, myslí leček za dubem, Tak to byly základní verze tanců Bystřický a Špaček. No a teď se pojďme všichni podívat, jakým způsobem tyhle tance soubor Javořina choreograficky zpracoval v pásmu nazvaném Rožnovské.
Tance Bystřický a Špaček, které jste právě viděli, jsou tance všeobecně známé. Autory publikace ale zaujaly tance, které souboráci běžně netančí, tedy je prakticky neznají a my je můžeme považovat díky publikaci za znovu objevené. Třeba tanec Naša Marina, kterou zapsal Arnošt Kubeša. Tanec je velmi jednoduchý, je určený spíše dětem, ale autory publikace zaujaly, řekněme, legrační texty. Opravdu velmi jednoduchý tanec, alespoň soudě podle kroků. Pravdou ale je, že jiné tance měly, řekněme, bohatší pohybovou stavbu. Třeba jako tanec Moje role, rovněž od Arnošta Kubeši. Moje role, to jsou role na pěknej rovině. Moje role, to jsou role na pěknej rovině. Moje role hora, kusí na to študy robat, děvčaty na peříně. Kdo chce role hora, kusí na to študy robat, děvčaty na peříně. Je objektivním faktem a u nás známou pravdou, že v každé dědině na Rožnovsku, potažmo i na Valašsku, se tytéž tance tancovaly pokaždé jinak s různými obměnami. My jsme pro vás do dalšího vstupu vybrali dva tance, které mají úplně stejný název, prakticky stejnou melodii a přesto jsou to dva úplně rozdílné tance. Jeden je z Hutiska, druhý je z Rožnova pod Radoštěm a to vězte, že obě tyhle dědinky jsou 6 kilometrů od sebe. Tanec Kdybys měla má panenko 100 ovec, střídavě z Hutiska a z Rožnova. Kdybys měla má panenko 100 ovec, 100 ovec a já jedem za kloučkem jalovec, jalovec, nebudeš má. Thank you.
stejný název, prakticky stejná melodie, dva různé tance, jeden hezčí než druhý, co říkáte? No, ale pak je jasné, že podle názvu tance se v žádném případě nemůžeme orientovat, protože ten název může být v mnoha případech velmi zavádějící. No a co teprve, když se začneme bavit o matenících? To jsou tance, ve kterých se střídá dvou- a tříčtvrťový rytmus. V jedné je to třeba troják, v druhé se mu říká čtverák, no a my pro dnešní večer máme specialitu. Nabídneme vám tanec paterák z Hutiska. Vězte, že tance, které jsme doteď tančili, patří mezi tance, řekněme, mladší. To znamená, že byly objeveny a zapsány později. Těmi původními starými valašskými tanci jsou u nás tance točivé. Tady u nás na severním Valašsku se tančí ve tříčtvrtečním rytmu a známe je pod názvem valašský nebo starodávný. Hop!
řeznický, ševcovský, kovářský, mlynářský nebo tkalcovský. I tuto skupinu takzvaných řemeslnických tanců najdete v naší nové sbírce. My se teď podíváme na základní tanec řeznický a potom na pásmo řemeslnických tanců v podání souboru Radhošť z Rožnova pod Radhoštěm. A vy můžete podle pohybů typovat a počítat, kolik řemesel v té choreografii bude stvárněno. Vy řezníci, řemesníci, vy se dobře máte, když vy něco kupujete, na všecko se ptáte. Vy řezníci, řemesníci, vy se dobře máte, když vy něco kupujete, na všecko se ptáte. Za všeho volá, dáme do slova. Za všeho volá, dáme do slova. Zač podáte, když nic neříkáte, zač
O některých tancích, které byly zapsány u nás na Rožnovsku, se asi právě můžeme domnívat, že nejsou původem úplně valašské. Týká se to například tancu Ruská polka nebo Sivá holubičko. O ruské polce víme, že se tančí na severní Moravě, ale u nás prý byla opravdu také zapsána. Mimochodem, proto jí má soubor Javřina ve svém repertoáru. Když se řekne tanec Sivá holubičko, tak většinu z vás možná napadne, že jsme omylem zabloudili na Hanou. Ale vězte, že i tento tanec byl u nás na Rožnovsku zapsán, a to dokonce hned ve dvou variantách. Je pravděpodobné, že do našeho regionu tento tanec přivezli Valaši, kteří na Hanou jezdili pomáhat křížních. Sivá holubičko, kde jsi byla? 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 Že jsi svoje popelové peří, že jsi svoje popelové peří ztratila, že jsi svoje popelové peří, že jsi svoje popelové peří ztratila. Thank you.
Velkou skupinu valašských tanců představují takzvané křižáky. Tančí při nich dvojice či trojice proti sobě do kříže. Tanec, který se nám líbil nejvíce, vám teď předvedeme, jmenuje se Zahradnický. Valaši to byli především pastevci, horalé, pořádní silní chlapi, kteří značnou část života strávili na salaších v horách. Je pravda, že zvládali velmi těžkou práci, ale kromě toho se uměli také výborně bavit. Třeba při tanci, a vy možná znáte tanec od zemek, mimochodem zítra máme soutěž v tomto mužském solovém tanečním projevu nazvanou Kdo vyskočí, ten je chlap. Kromě od zemkole existují i jiné mužské tance, šindelový, kolkový nebo metlový. Často jde o soutěživé hry, třeba jako právě u tance metlového, ve kterém jde o to, kdo déle vydrží točit metlou. Tak pánové, kterého, bavte se. Muziko, hraj! Tak to byla ta základní verze. No a vy se teď můžete podívat, jak s tím původním zápisem naložil pan Václav Bradáč, choreograf Valašského souboru písní a tanců Radhošť. Pojďme honem po gáři, to zametat pastéři. Pojďme honem po gáři, to zametat pastéři.
Ano, také sourozence Jošku a Vojty Goláňovi uvidíte zítra. V soutěži vypadá to, že natrénováno mají dobře. Téměř každý tanec, který je uveden v publikaci o valašských tancích, má jednu nebo i více variant. Co dědina v podstatě to varianta? Typická je třeba kalamajka. Zapsaných je celkem 6 různých variant. Na některé z nich se právě teď podívejte. Kalamajka, mi, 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 oženil se v sukení, vzal sobě marušku, roztrhané kožušku. A nyní můžeme přejít k zařazení kalamajek do tanečních pásem. Thank you.
Vážení a milí diváci, vy, kteří sedíte teď tady v komorním amfiteátru Valašského muzea v přírodě v Rožnově pod Radnoštěm, anebo vy, kteří nás prostřednictvím televize NOE sledujete na několika stovkách, možná i tisícovkách míst kdekoliv v České republice, náš pořad, naše ochutnávka valašských tanců se pomalu, ale jistě chýlí ke svému konci. A tak je možná právě teď dobré a na místě poděkovat těm, kteří strávili desítky a stovky hodin a pracovali prakticky celý rok na natáčení, na zápisech jednotlivých tanců a následně na natáčení CDček a DVDček. A věřte, že ta práce byla neuvěřitelná a že v Janíkově Stodole je často velmi zima. Já si myslím, že bychom měli poděkovat i jmenovitě. Nemyslím si to jen já, myslím si to i autoři pořadu, protože stojí ve scénáři, že obrovské poděkování si zaslouží Katka Niklová, Helena Dobrovolná, a Víťa Bradáč. To jsou ti, kteří to všechno dali dohromady, do počítačů, připravili, vytiskli, zpracovali, ale stejně tak velký potlesk a dík všem členům souborů Soláň, Javořina i Radhošť, kteří se podíleli na natáčení a tuhle ochutnávku tanců pro vás připravili. Děkujeme moc. Slovy těchto tří a mnohých dalších desítek lidiček je fakt, že ani tak nešlo úplně do detailu o zachycení současného stavu valašských tanců u nás na Rožnovsku, ale především o vytvoření jakéhosi odkazu budoucím generacím, aby i následovníci věděli, jak se kdysi dávno na Rožnovsku, potažmo na Valašsku, tancovalo, jak byly tance zpracovány, zapsány, anebo jak byly dány do choreografií. Než se s vámi se všemi rozloučíme, tak vás samozřejmě pozvu i na další pořady 40. ročníku Mezinárodního folklorního festivalu Rožnovské slavnosti 2019, protože už za malý okamžik začíná úžasný pořad, který se jmenuje Beránci a vlci. No a diváci televize NOE ti mají možnost teď rychle se občerstvit, stejně jako ti, kteří jsou tady v muzeu, protáhnout údy a zase se rychle vrátit k televizním obrazovkám, protože i Beránci a vlci budou snímáni přímým přenosem. Tak hezký podvečer a i nadále dobrou zábavu.